Ahoj a já vás vítám zase u dalšího videa. Já jsem dneska nějaká podezřele akční, takže jsem se rozhodla, že toho využiju a natočím vám voiceover. A i celkem se mi dneska docela sešlo dost věcí, co vám můžu říct, už taky díky tomu, že jsem taková akční dneska a plná energie, ku podivu. Takže natáčím konečně další video. A než se dostanu ke svým super strašně úžasným historkám, které podle mě nikoho nezajímají, ale stejně vám je tady budu vyprávět, tak vám chci říct, že tady ten dům je jenom ze základní hry, nejsou v něm žádný dodatky, nebo si to aspoň jako myslím. Snažila jsem se o to, možná, že mi tam něco ujelo, ale myslím si, že ne. Takže jenom ze základní hry, protože já vím, že si o to hodně píšete a já to vidím, ale hlavně musím se teda přiznat, že jsem to vždycky nesnášela být nějakým způsobem takhle omezená prostě jenom na ten, vlastně jenom na tu základní hru. Ale poslední dobou si to docela užívám, že je to taková změna, no. No, takže, dneska, proč jsem dneska akční, to by mě taky docela zajímalo. Já asi začnu od začátku. Mně se zdál strašně divný sen. Mně se zdálo o mým dědovi, a který, jako můj děda umřel, když mě byly asi 3 nebo 4, já jako upřímně si pamatuju akorát, že jsem měla dědu a že měl Alzheimera a to jako je asi fakt úplně celý, co o něm vím. Spíš jako než, že bych si ho pamatovala, si ho pamatuju, protože babička měla jeho fotku doma. Takže spíš jako díky té fotce si tak nějak pamatuju, jak vypadal. A mě dneska úplně poprvé v životě se o něm zdálo. A jako teda docela hrozný sen. Nebo ne hrozný, ale dost děsivej. A celkem mě to teda rozhodilo. A už jenom to, že se mi vlastně zdálo o někom, koho jsem v podstatě vůbec neznala. Takže taky divný sen. No, to je jedno. Prostě mě se zdálo, že jsem byla doma. A najednou se mi začalo houpat prádlo na věšáku. Jakoby já jsem ho měla na věšáku, ale na ramínkách, takže se mi ty ramínka začaly hejbat. A já jak správný idiot, co chce být zabitej v prvních 5 minutách hororu, jsem se podívala na ten věšák a zeptala jsem se, je tady někdo se mnou? A najednou se ozvalo Josef, což bylo jméno mýho dědy. A já jsem se, jako i v tom snu, mě to docela zarazilo a říkám, jako můj děda Josef, a odpověď byla jo. No, takže jako jsem si s dědou začala povídat a nějak jako jsem víceméně byla potěšená, že prostě se na mě přišel podívat, protože to, že si ho nepamatuju, je jedna věc, ale vlastně jako je to pořád můj děda, ale to, že se na mě přišel jakoby podívat, mě potěšilo v tom snu. Teď mě to teda spíš jako docela rozhodilo, ale budiš. A takže já jsem si s ním nějak jako povídala a jako v tom snu jsem to pak říkala mámě, jestli chce vědět, co se mi stalo. A když jsem se jako tomu tak nějak napůl dostala, tak se zase začalo houpat to prádlo na tom věšáku a jako dost agresivně a houpalo se. Prostě jako když vrtíte hlavou, že ne, tak prostě takhle se houpalo. A já jsem se zase podívala na ten věšák a říkám, nemám jí to říkat? Ten věšák jako se pokračoval houpat, nebo to prádlo se houpalo ještě, začalo se houpat víc, jakože prostě ne, neříkej jí to. Najednou jsem slyšela, podej mi ruku, já jí to řeknu sám. Podej mi ruku, já do tebe vstoupím. No tak jsem v tom snu. Teď jako to je docela děsivý, já se omlouvám, jestli jste na takovýhle věci hákliví, já jsem taky vyvávala a jako kdyby mi takovouhle historku někdo vyprávěl, tak já bych pak nespala. No ale tak prostě já jsem v tom snu dědovi podala ruku a najednou mě ze zadu na ramenou začaly podpírat 2 páry rukou a jeden jako jsem usoudila, že asi bude babička, že prostě takhle svýmu manželovi pomáhá, že mě přidržuje, abych prostě jako nějak neupadla, když do mě vstoupí nebo něco takového. No a v momentě, jakoby, když se do mě snažil vstoupit, tak já jsem se probudila a pořád jsem na těch zádech prostě cítila tlak těch rukou, který mě přidržovaly. No a to bylo 5:01 a já už jsem se pak bála usnout, takže jsem prostě od 5 vzhůru. Do 7 jsem si četla, protože prostě jsem říkala, přece nebudu vstávat v 5, když jako nemám důvod. A jako upřímně teda, i bych měla důvod, tak nechci vstávat v 5, ale to už je vedlejší. No ale tak prostě jsem do 7 ležela v posteli, četla jsem si, pak jsem si šla na hoďku zacvičit a pak jsem se vlastně šla udělat snídani a pak jsem říkala, no když už jsem vzhůru takhle brzo, tak vyrazím na farmářský trhy, který dneska jsou. Mimochodem nevím, kde na to koukáte, ale když já tohle natáčím, tak farmářský trhy jsou povolený, jen tak jako pro info.
No a před chvilinkou jsem se vlastně z těch trhů vrátila a říkala jsem, že toho využiju, že bych mohla natočit ještě video. Ale jako upřímně nevím, proč jsem takhle akční, protože jako fakt vstávat v 5 ještě z takovýhle noční můry, nevím, no, tak jsem zvědavá, kdy odpadnu. No a další věc, zase taková trošku záhadná. Ale teď je to takový jako odlehčený, vtipný, záhadný, není to nic takovýhleho hororovýho už. Když to vezmu od začátku, to je taková docela dlouhá historka. Někdy asi den před Velikonocema nám, nebo jako u rodičů v bytě, někdo nechal, protože oni mají před vchodovýma dveřma, před bytem, tak tam mají takovou jako skřínku. A někdo na té skřínce nechal v pytlíku zabalený donaty a pak takový ty čokoládový hřebínky, jako ty koláčky. A my jsme to tam na té skřínce nechali ležet s tím, že to tam nechali nějaký sousedi z patra, že prostě si to potřebovali odložit, aby třeba mohli vytáhnout klíče. Takže jsme to tam nechali prostě do večera ležet, než jsme to stopili. A druhý den tam zase leželo pečivo a tentokrát tam byly nějaký kroasány plněný zase čokoládou, ty byly moc dobrý mimochodem. A pak tam byly ještě nějaký další dva druhy sladkého pečiva tam byly. Tak jsme říkali, jako to je divný, to nám tady už někdo musí nechávat schválně, to je jako kdo to je, že prostě nám takhle bez jakýhokoliv vzkazu nechá na skřínce za dveřma jídlo. Pak se hrozně dlouhou dobu vůbec nic nedělo, nebo prostě žádný jídlo za dveřma nebylo. Tak jsem tak nějak usoudila, že třeba prostě sousedi to tam omylem nechali a my jsme jim si žrali snídaní, nebo nevím. No a včera jsme se s mámou o tom bavili, že by zas nějaký tajný ctitel nám tady mohl nechat koláčky. A dneska ráno, já když jsem vlastně v těch 7 vylezla z pokoje, tak se už v bytě za dveřma váhlely mini vafličky. Takže jsem se začala strašně svát a píšu mámě, říkám, to jsme to včera přivolali, když jsme říkali, že bychom si dali nějaký koláčky, že už tady dlouho nic nebylo. Takže jako prostě je záhada, že nám tady někdo nechává žrádlo za dveřma. My předpokládáme, že je to pro nás, protože prostě jako je to na naší skřínce u dveří, ale vůbec netušíme, kdo nám to tady nechává, protože my se bavíme s jedinou sousedkou, nebo ne jako vyloženě bavíme, ale jediná sousedka, která by tohle mohla dělat, nás napadla. Ale ta jako je už hodně dlouho v důchodu a je nám divný, že třeba by jako vypomáhala někdy v nějaký pekárně při důchodu nebo něco takového. A právě vůbec nevíme, kdo nám to tady nechává. Já teda akorát doufám, že se nás někdo zrovna nesnaží otrávit. Ale jako wafle dneska byly dobrý. Jako moc mi k té snídani dneska chutnaly. Takže já samozřejmě, protože jsem správný prasátko, že jo, a protože jsem ráno cvičila, tak jsem si hezky ty wafle narvala na chvíli do trouby, aby byly teploučky. Plácla jsem si na ně nutelu, na to jsem hodila tvaroh, no a čvachtalo mi to. Tak možná jsem tak akční, protože jsem k snídaní snědla víc cukru, jak za celý týden. No, ale já se dneska strašně řvu, co? A pak jsem vypila 4 kafe na tu hromadu cukru, takže jako je to znát, no. No, ale to je asi tak všechno, co jsem vám dneska chtěla a mohla říct. Ale, po co jsem vás chtěla požádat, jestli jste to dokoukali až sem, tak vám moc děkuju. Jste stateční, pokud jste doposlouchali tu moji první historku. A i jako kvůli tomu, že vůbec ty moje videa dokoukáváte, za to vám fakt strašně moc děkuju. Vzhledem k tomu, že další video, co tady bude, tak já už ho mám natočený, akorát ještě teda ho musím sestříhat a natočit voiceover. Ale vzhledem k tomu, že je to takovej větší dům, který mi zabral celkem dost času, takže to video možná bude delší, tak já jsem vás chtěla požádat, abyste mi dolů do komentářů napsali nějaký otázky, na co byste se mě chtěli zeptat, co byste o mě chtěli vědět. Prostě na cokoliv se mě dole v komentářích ptejte. A já na to v tom dalším videu, co bude za dalších 20 let, tak na to v tom videu na ty vaše otázky chci odpovědět. Takže se mě do komentářů zeptejte fakt na cokoliv, na co se mě chcete zeptat. Jenom trošku jako asi v mezích, možná pokud tam budou nějaký nevhodné otázky nebo prostě něco, na co vyloženě nebudu chtít odpovídat, tak asi nebudu odpovídat, takže se když tak nenaštvete, pokud to bude taková nějaká otázka trošku na hraně. Ale jinak se mě ptejte fakt jako na cokoliv. A jestli se vám tady to video líbilo, tak mi dejte like na to video, napište mi do komentářů ty otázky plus cokoliv dalšího, co mi chcete napsat do komentářů.
Dejte mi odběr na kanál, klikněte si na ten zvoneček, aby vám přišlo upozornění na další video. A já se na vás v tom dalším videu budu hrozně moc těšit. Mějte se moc hezky a čau!